Čus Švrýka, dneska u Švrýka z našeho Robloxu asi smaky. Čusík. Dneska lidi si půjdeme zaplavat, prostě, nevím, dostali jsme prostě chuť, že si půjdeme prostě smaky zaplavat hezky do bazénu a budeme se snažit předplavat všechny ostatní, co tam s náma samozřejmě budou. Zároveň teda budeme muset asi nejspíš trénovat naše plavání, aby jsme byli ještě rychlejší než ostatní, což je hrozně, jak to říct, zajímavý, ale jenom chci říct, že ta minihra je hrozně podobná tomu, jak jsme ještě nedávno běhali vlastně v jednom takovém tom simulátoru, že jsme tam se snažili právě předběhnout vždycky všechny ty ostatní, vylepšovali jsme se furt a takhle, takže tohoto bude celkem zajímavý, že to někdo udělal takhle, že vlastně plavem závody. Ježišmarja, my asi teďko tady nějak odkejchla, nevím, co to bylo. Zároveň koukám, že tady máme nějaký free věci. Mám tady nějaký free bundle, claim for free, aha, jenom za 15 minut, až budeme hrát. Pak je tady nějaký pad za 30 minut a auto rebirth za 45 minut, a dokonce nějaký login reward, dobře, to taky nic. Dobře, daily věci, jdu si zbalky tady sebrat nějakou kočičku hned ze začátku, mám tady nějakou něco zadáčo, dokonce tady máš i nějaký questy a rewardy nahoře. Potom, ježiš, má kolik toho můžu už mít? To je hustý. Mak, já mám 150 vinů už, vtf. Jo, já už mám 300. Jo, 150 300? Vinů mám taky, sorry. To mám taky. A co máš 300? Ty síly, nebo co to je? Jo, takhle, ježiš, Maky. Máš ty brejle? Brejle? No. To asi nemám. Kup si prosím brejle. Tady. No, oni ti budou dávat větší asi speed. A vypadáš, budeš tím potom vypadat jako retard naprostej. Ježiš. To? To je hrozný. No nic, jdeme lidi radši teda momentálně teda plavat, pojďme se mrknout na ten závod, já jsem na to taká cena, to je hustý. Vypadá to hodně zajímavé. Musíme samozřejmě klikat, takže jo dobrý, já už jsem teda za tím posledním, takže to je docela super, že už jako aspoň se takhle jako někam dostaneme od začátku. No. No nic. Já jsem na to zapomněl, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, mrkněte se když tak na náš merch v popisku videjka, nebo se když tak mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow, a jinak teda musím se přiznat, ten bazén je nějak až moc dlouhej, nepřijde ti? Jako je, ale hodně dobrá animace, jako. Jo, ne asi, musím říct, že se mi to docela jako líbí, dostal jsem teda 5 vinů, dobře, takže mám 155 vinů, tak pojďme si koupit teda nějaký vejce, koupíme si asi, já si koupím za těch 75, jo. Ať už mám něco lepšího. Doufám, že to teda lepší samozřejmě bude. Mám uncommon prase. A co dalšího ještě získám? Schválně, co to teda bude. Prosím, ať to není prase zase. Zase jsem dostal prase, Maky. To není vtipný. Dobře. Já jdu ještě si koupit teda vejce. Počkej. Mám... Nevím, je to legendární, není to legendární, já nevím, no to je jedno. Vezmu si ty pety, ty nejlepší, equip best, děkuju moc a jdem samozřejmě zase plavat. Potřebuju momentálně teda 500, abych teda mohl jít na to druhý, tam už teda koukám i Maky, takže ta si to tam pěkně užívá. Dobrý. A nějaký poťák jsem teďko dostal, že jsem o 50% nějak jako silnější nebo rychlejší. Podle mě dostáváš jak plaveš, tak to je že krát dva. Jo. Dobrý, ty krásou, Maky, kolik ty dostáváš plus? Plus, počkej si, 32. Já dostávám 40. Co se sakra děje? Dobře, potřebuji potom dalších 5000, abych teda mohl jít samozřejmě do dalšího bazénu, do toho dalšího jiného, abych mohl trénovat. Takže to mě teď moc jako nezajímá, koukám potom nějaký Riberty tady, jasně. Nemůžu si koupit náhodou lepší ty braille zase? Schválně, já se vypadat, kolik potřebujem. No, koukni na to. Jo, můžu už teda druhý, že dostaneš plus 2 za sekundu, že má, to jsou nějaký, ale modrý, ty jsou teda tak divný. Proč no, to... moje jsou, no, všechny jsou divný. Jsou všechny úplně hrozný, no. Dobrý, už budu mít skoro 2000, takže docela to teďko jako jede hodně, už docela mám 53, jo, ty krásou jako... Wow! Docela jako hodně dobře to jede, já jsem velmi rád, že aspoň nemusím tady ani hnout brvou, že v podstatě on to trénuje za mě, jo. To je v podstatě to samý, jako jsme měli tehdy, že jo. Nicméně, koukám, že tady dokonce můžeš získat nějaký zahryberty, nějaký traily za sebou, který ti dávají zase ještě o něco víc jako rychlost zase nějakou, ale rybert si dávat asi nebudem, ne? Já jsem si ho dala právě předtím, jak jsme dostali ty viny, tak jsem si ho dala. Aha, dobrý no, tak Maky to má rychlejší, no, vidíš to sami? Tak ty máš zase pety, takže ono... Ne, jedno! Už jsem teda na čtvrtém místě, získala jsem 25 minut.
OK, to je docela dobrý. Já si pošetřím na těch 5000 právě. Abych mohl aspoň do toho dalšího bazénu, potom kdyby náhodou, ale získal potom... Získal jsem epic. To půjdu zkusit právě, no. Dobrý, tak mám teda 5000, já jdu schválně vyzkoušet teda plavání jednou. Uvidíme, kam se teda teďko momentálně dostanu mezi těch nejlepších. Prosím, ať porazím aspoň toho prvního, ne. Tak dobře, tak prvního nedám ani za boha. Dostal jsem se za toho předposledního. No ale tři jsou stále přede mnou. Nejsem furt moc rychlej teda. Ale dostal jsem taky 25. Takže jsem čtvrtej. No, jsem čtvrtej. Právě. Tak dobrý, aspoň něco. Dobrý, tak já jdu asi trénovat. Už mi to teďko teda hlásí, že můžu dát rebirth. Tak já si asi ten rebirth teda dám. Je dobrý, že ta síla mi zůstala. Takže můžu jít trénovat do toho dalšího bazénu. Dobrý. Tam už dostávám 81, tyjo. To je docela hodně wow. Dobrý. Wow. Teďko jsem si vzal ten trail. Já mám 81, no tak nic. Dokonce ale koukám, že můžeš si pak zapnout autozávodění. To je docela dobrý, že nemusíš vlastně potom klikat. Vpravo to vidím autorace, víš, takže možná toho asi využiju. Abych si právě aspoň teda nahrabal teda právě nějaký ty viny. Ale 75 vinů furt stále teda potřebujeme na to vajíčko, no. A to další 1870, kolik to? Proč tolik? Co vůbec tady nějaký ty questy? My tady máme dokonce nějaký questy. Claim rewardy, jasně. Dobře, my musíme asi ještě teda 5 vajíček udělat a být beginner swinner, jeden z 5, to je ten poslední, nebo ten první možná, nevím, těžko říct. Budu mít za chvilku 10 000 pavru, tak teda to zkusím schválně, jo. Schválně teda půjdu na ně, jo. Uvidíme, jestli s těma 10 tisícema budu schopný teda předběhnout úplně toho nejlepšího. Tak jdem na to, schválně, už teda začínám teda od třetí tý lokace, no teda maky porážím toho, no jen tak teda. Počkej, dosáhnu ho? Já ho nedám. Já jsem furt na tom stejném místě jako předtím. Mám furt neustále 25 minut. Jo, a to mám 10 tisíc toho pavru. Kolik máš ty? Teďka 10600, dalo by se říct. Takže to stále nestačí, prostě, hele, pěkně na pěst teda, jo. Dobíhám, ale doplavávám ho, ale stejně to nejde. Nestačí to. Musíme ještě švihnout bičem, maky. Ok, já si jdu koupit teda jedno vejce. Já mám 50 vinů, tak nic, tak nekoupím teda vůbec nic. Hele, teď jsem dostal bonus, že budu mít prostě dostanu více vinů. Tak jsem zvědavej, jestli se to teda podaří, no, jestli opravdu dostanu víc vinů. Nevěřila bych všemu. No, jako asi tak, no, vůbec bych tomu taky nevěřil. No tak, takový kousek! Ne. Fakt kousí lilinček a taky jsem to nedala. O 500! 4 milisekundy, nebo co to je, no, jsem ho nedal. I tak klikám. No, jasně, já se jdu koupit teda jedno to vejce, získal jsem zase prase, jo. Mám ho, klikáním ho doženeš. A dostal jsem 188, jo, jak se mám zbavit toho, abych nejela znova, nechci auto, nechci. Hele, mám další prase, tak dobrý, aspoň něco. Já trošičku zesílím, kolik ty vůbec máš, ty máš 12 000 totiž, tak tím ho se doženeš, jo, tím zhodala. No, jo, ale musíš ještě klikat. Chápu. Počkej, my jsme dementi, proč my si nevezmeme další ty braille zase, že jo? O, taky pravda. Jsem se je teďko vzal a další jsou za 50 tisíc, takže já jdu ještě trénovat. 50 tisíc to je extrémně, jako hodně. No, na to jako, že máš tohleto natrénovat, no, to si myslím, že už asi dneska nedáme, no. Kolik dostáváš teďka? 98. Já plus 142. Co? Čím to je? Já nevím, já mám nějakýho peta, který dává 4,6. Kristo zase čajzla. Z těch 75 vinů, tak jsem dostala asi očividně epickýho. Ne, dobře, no tak já jsem si teďko dal autorace, jdu teda schválně zkusit předběhnout teda to. Jo, teď ho už mám, no konečně, to je možné, počkej, jo, mám ho, dobrý. Nebyl jsem si ještě úplně jistý, teda jako jo, ale mám to. Aha, já jsem dostal 188 vinů, prosím. Dobrý, no. Já už jsem si teda našetřil nějaký jase prašulky, tak já jdu teda zase dostanu prase. Proč mi furt nutíte to podělaný prase? Já jsem dostal snad nic jinýho. To už není... Zase. Proč?
Já nechci furt to prase, pokud ho teda nemůžu dát do huge. To pochybuju teda, jo. No kecáš, já mám něco jinýho, mám rare. No tak super. Konečně něco jinýho. Co tam bude? O, další rare. Najednou jste se rozmysleli, že budu dostávat něco jinýho, děkuju. Dobře, ještě mám nějaký viny? Jo. A nevím, jaký to je fakt divný, já teďko dostávám zase fakt jako něco jinýho. No tohle... buď rád, ne? Aspoň já jsem rád, no nestěžuju, já jsem rád, ale přijde mi to prostě divný, že nejdřív dostávám jenom samý prasata, teď dostávám samý jeleny, to už je fakt divný, no. Ale můžu prase vycraftit fakt do většího, nebo já nevím, co to teda jako je, ale dám equip best, ne největší, tak nic. Já jsem fakt doufal, že budu mít větší prase, no. Ok, nějaký reward jsem teďko tady dostal. Dostal jsem 100 vinů, 50 vinů dalších, takže mám 150 vinů. Dostal jsem... Co jsem dostal ještě? Nějaký poťák mě přišlo. Kde to je? Nevidím to nikde. Nevím. Je to divný. Jdu trénovat. Schválně, kolik maky dostáváš? 169. Tak to mám teda furt ještě málo, no. Dostávám 126, no, takže pěkně na pěst. Hej, teď mám luck. 200% luck jsem dostal teďko na nějakou určitou dobu, na 15 minut. Tak to schválně zkusit. Jestli nedostanu něco Já dostal prase. Tohle už není ale jako vtipný. To... Promiň. Dvakrát za sebou prase. Maky dvakrát jsem ho dostal. Prasátko je ale hezký zvířátko, já nevím, na co se stěžuješ. Je fakt super, že hezký zvířátko, ale já ho nechci. To je to samý, jako ty, když dostáváš furt neustále kočky a psy. Neříkej, to že je, ne. To je pravda. To je to samý, jako já tady s prasatama, tyjo. Bože můj. Dobře, no, tak teď jsem teda dostal asi další penízky. Dobrý, velmi pěkně. Zkusíme teda ještě naše štěstí jednou, jo? Pojďme to tady otevřít, prosím. Prase. Úžasný. Tak ještě jednou. Jestli dostanu prase, tak já už to lívuju. Maky, já to lívuju. Ne. To není možný, ale jako už. Počkej, nemůžu ty prasata dát zase dohromady. Vycrafti to a nemůžu ještě... můžu ho dát ještě víc dohromady? Počkej. Craft? Maky, já budu mít ještě víc vycraftěný prase. Jo, jo. Ultra prase. To je ultra prase, který dává 59, tečko. Jo. To už je docela dobré. Ty máš lepší, než mám já, Peta. Mám 144, mám teďko, dostávám. Nic, dávám si další rybert, kašlu na to a já fakt doufám, že dostávám 162, no. A to už je ale dobrý. Jako jo. Ale jsem naštvaný, že mám furt podělaný prasata. Maky, já jsem teď dostal nějakýho speciálního peta z toho free, jak je tady vedle. 20x! On dává krát 20, no je, Maky. Tady, taky jsem dostala. Díky němu dostávám teďko 311. Já 423. On mě chce fakt naštvat. Jo, on mě chce naštvat. Není možný už. Samozřejmě, že ano. Teď jedeš už dělat někoho, já mám 31 tisíc teď. Jdu to zkusit, mám 59, tak jdem zkusit, doufám, že aspoň na tom druhém místě bych mohla být. Zkus to, no. Ne, ty bogo, tak ani omylem. Tak to je pěkně na pěst teda. Ty bogo, jsem... No, ty bogo. Hej, když ani ti řeknu, druhý, že... Jo? Ne. Jsem rozdíl je, Spot? Prosím... 1,5 vteřiny. Tak to je teda divný. Jako na něj potřebujeme extrémně hodně. Ono jak je nejhorší, tak je to, že za chviličku už nebudeš mít ten dvojnásobný power, jo, takže ještě budeš pomalejší. No, to bude vtipný. Konečně mám teda těch 50 tisíc, takže já si jdu koupit teda nové, nebo koupit, jdu si dát na sebe nové brýle. A jdu teda za Maky, kolik dostáváš tam? 423. Já jsem fakt blízko, 414 mám. Už se začínám dohánět, haha. Ok, já jdu zkusit autorace. I když Maky říká, že to teda stejně nedám, tak no, aspoň se pokusím. No, ty ani prd. Toho prostě nedoženu. No, ale už ho mám jako těsně před sebou, ale ne. Hele, nic, já bych to spíš asi ukončil, protože to moc asi jako už nemá smysl, že už to asi jako nedožene, minimálně nedáme ani toho prvního. Tak pokud se vám video líbilo, hoďte like a my se ještě tak uvidíme někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.